Přátelé, tento hanojský turistr Život u tratě si už brzy vyzkouší tisíce našich spoluobčanů. V Praze se totiž staví hned několik developerských projektů u železnice. Nádraží Vyšehrad, Lihovar, Smíchov City. Politici slibují, že nakopnou výstavbu pro mladé, že budou bojovat za tradiční českou rodinu. Ale co ve skutečnosti nabízejí? Tisíce mikrobytů v extrémně hlučných lokalitách. A ještě k tomu nás přesvědčují, že je v našem zájmu vykašlat se na zastaralé a zbytečné protihlukové normy. Hluk se měří zvenku, protože může nastat situace, že si chci vyvětrat ve svém bytě. A když otevřu okno, uslyším... Mikrobyty u železnice opravdu nevyřeší náš problém s nedostupným bydlením. Protože pokud nebudeme přísně kontrolovat původ peněz, ze kterých se financuje nákup, a pokud nezavedeme progresivní daň z nabytí nemovitosti, tak jakékoliv nové byty v jakékoliv kvalitě a skoro v jakékoliv lokalitě nakonec skoupí ti nejbohatší. A proto rušením regulací a norem, jak to navrhují Piráti nebo motoristé, pomůžeme především developerům, ale nikoliv sami sobě. Spíše si tím snižujeme kvalitu bydlení. A rozhodně tím nebude bydlení levnější ani dostupnější. Důkazem budiž již zmíněný projekt Lihovar, který vlastní ti nejbohatší, a jejich klienti jsou především cizinci. Pro pochopení problému s nedostupným bydlením je potřeba uvědomit si dvě věci. Za prvé, je to problém, který není jenom problémem České republiky. Je to něco, co se děje po celé západní Evropě, děje se to v Severní Americe, všude, kde oligarchie ráda investuje, tam všude je nedostupné bydlení. A za druhé, je dobré si uvědomit, že nadhodnocené ceny aktiv se netýká jenom bydlení. Zlato je na svém historickém maximu. Spoustu tradičních akcí je na svém historickém maximu. Kryptoměny jsou na svém historickém maximu. Je to prostě dáno tím, že od krize 2008 až příliš dotujeme ty nejbohatší a na oplátku oni se snaží platit co nejmenší daně. Viz Trump, Babiš a další a další. A díky tomu se mezi těma nejbohatšíma kumuluje obrovské množství peněz. A to investují všude, kam mohou. A bohužel v případě investic do nemovitostí je to ještě specifické tady v Čechách tím, že zde platí nejnižší daně za nemovitosti a dokonce už to neplatí ani žádnou daň z nabytí nemovitosti a možná proto máme tu situaci ze všech nejhorší. Monopoly, úplně stejný pravidla jako dosti a sázky, představují rozdělení bohatství v České republice, kdy nejbohatší 1% vlastní třetinu všeho bohatství v České republice. Dohromady 10% nejbohatších, to znamená tady ten plus 9 jeho kamarádů, vlastní dohromady 2/3 všeho bohatství v České republice. A většina toho bohatství jsou nemovitosti. A zbytek, 90% nejchudších, vlastní tu poslední třetinu.
No, v Čechách hrajeme Monopoly, kde drtivá většina nových hráčů nemá šanci si koupit vlastní bydlení. A buď budou celý život v nájmu a riskovat, že v případě ztráty příjmu anebo například důchodu budou odkázáni na sociální podporu, anebo se pokusí dosáhnout na vlastní bydlení a tím pádem ale budou muset soupeřit nejen s prvokupci, kteří jsou na tom příjmově podobně, ale i s těmi nejbohatšími, kteří si do nemovitostí jenom ukládají své úspory a vlastně díky poptávce i o těch nejbohatších jsou ceny tak nadhodnocené. V českém systému, stejně jako v monopolech, vlastně hráč, který je podstatně majetnější než ostatní, neplatí žádnou přirážku za to, když si kupuje svůj 10. nebo svůj 100. byt. Ve hře to vede k tomu, že po několika hodinách je na konci hry jeden monopolista a zbytek jsou poraženi. V reálném světě hra s nemovitostmi nikdy nekončí a neexistence progresivní daně z nabytí nemovitosti vede k tomu, že tu máme v podstatě moderní feudály, kteří vlastní až 10 000 bytových jednotek na pronájem. A neexistence progresivní daně z nemovitosti zase umožňuje oligarchům si uprostřed města budovat paláce s hektarovými pozemky, přestože ve městech máme bytovou krizi. No a logicky takováto rozpínavost oligarchie a budování moderních feudálů upírá běžným občanům s průměrným příjmem možnost dosáhnout na vlastní bydlení, vytlačuje to většinu z nás do pronájmu a z dlouhodobého hlediska se tím jenom zvýší výdaje na sociální bydlení. Pokud bychom vybírali daň z nemovitosti na úrovni srovnatelných evropských zemí, jako je Polsko, Maďarsko nebo Slovinsko, tak se bavíme o dodatečných 40 miliardách korun ročně do českých veřejných rozpočtů. To je dost peněz na to, abychom nemuseli rozprodávat veřejné pozemky a nemovitosti a místo toho bychom si sami mohli postavit bydlení, nájemní bydlení nejenom pro lékaře a pro učitele, abychom tak zatraktivnili ty místa, ale mohli bychom taky investovat do studentských kolejí. Ne všichni občané mají nárok na bydlení v Praze nebo v Brně. Ale jestli je tu jedna skupina, kterou bychom měli protežovat a které bychom měli zajistit bydlení i v lokalitách s bytovou krizí, tak jsou to především čeští vysokoškoláci. Není možné, aby v 21. století studenti nebyli schopni dokončovat studium v Čechách kvůli vysokým nájmům. Je to zbytečný, řešení si tu nabízejí, pojďme s tím něco dělat.